Čím se bude přednáška zabývat? Budeme se bavit o plánovači paketu v Linuxu. Přednáška bude obecně navazovat na přednášku, kterou jsme před několika lety, tuším, že 2 lety, měli na předchozím CSNOGu, kde jsme se bavili o tom, kam až se dá vytáhnout performance Linuxového systému, a to na vstupu. Na obrázku můžete vidět, jakým způsobem v podstatě postupuje paket v Linuxovém kernelu v případě, že data jsou zpracovaná vlastní aplikací. To znamená, že ten paket doputuje na síťovou kartu, projde celým tím stackem Linuxového jádra až do user spaceu, kde aplikace v podstatě jakožto odpověď vyrobí další paket, který znamená de facto odpověď na tu původní žádost. Na dalším slajdu se můžete podívat, to je jako situace, kdy ty pakety obsluhuje ta koncová aplikace. Tady na tomhle slajdu, až ho uvidíte, tak si zkuste zapamatovat, v podstatě jak ten průběh probíhá v případě, že ten Linux je v režimu routingu, to znamená, ten paket nevstupuje do konkrétní aplikace, ale ten jeden paket v podstatě projde celým tím stackem a opět směrem dolů tím stackem proputuje dál. Jak to potom, vzhledem k tomu, že jsme jakoby v podstatě na operátorské konferenci, tak se zkusíme podívat primárně na režim fungování v tomhle režimu a jak to prakticky funguje. Reálně to funguje tak, že síťová karta vyvolá přerušení s příchodem paketu a ve všech dneska pokrokových systémech ta síťová karta naplní takzvaný ring buffer, který je přímo v tom operačním systému, a operační systém poté, co je naplněn ten ring buffer, vyvolá software queue, přerušení softwarové, které způsobí, že ten paket je protážen v podstatě celým tím systémem. To znamená, na jedno to přerušení se spustí řada funkcí a řada posloupností, které se vzájemně volají a zpracovávají se jednotlivé části toho řetězce. To znamená, nejdřív se zpracuje IP tables na vstupu v row table, pak se zpracuje contracty, to znamená stavové informace, opět vstoupí paket do IP tables, provede se rozhodnutí o tom, co s tím paketem, jak s tím paketem naložit dál z hlediska routingu, to znamená, vyřeší se všechny ARPy, neighbor discovery a tak dále. Opět s tím paketem vstoupíme do IP tables, už teď tentokrát takřka na konci řetězce, a vstoupíme do další části, která rozhodne, jak s tím paketem pracovat dál. Tady ten řetězec, ono každá ta kostka, kterou jsme tam v předchozí ukázce měli, by sama o sobě vydala za klidně jako několika hodinovou přednášku, jak je konstruovaná ve své složitosti. Pro ty, co by to chtěli si nějakým způsobem lépe nastudovat, tak můžu doporučit odkázat tady na diplomovou práci jednoho našeho studenta, která už je sice 5 let stará, nicméně ty informace v ní obsažené jsou stále nějakým způsobem relevantní a tam právě můžete prostudovat, jakým způsobem zacházet s těmi jednotlivými části. Jak vidíte, student tenkrát obhájil na výbornou, takže těm informacím se dá věřit. V tuhle chvíli my se ale zkusíme podívat na další komponentu v tomhle řetězci, která je v podstatě až na výstupu, a tím je právě plánovač paketu. Jak si takový plánovač paketu můžeme představit? Asi velice jednoduše, v té nejjednodušší podobě, že je to jakýsi kouzelník, který má 2 klíčové operace, enqueue a dequeue, kdy operaci enqueue my vložíme paket de facto do kouzelníkova klobouku a při operaci dequeue ten kouzelník zašmátrá rukou v klobouku a vytáhne nějaký paket, který chce poslat na výstupní rozhraní, a on samozřejmě může zvolit nějaký klíč, kterým ten paket pošle směrem ven. Musíme si ale uvědomit jednu podstatnou věc, že někdo, kdo jako programuje na vyšších vrstvách, tak si řekne, paráda, to je jako jednoduchá úloha, producent consumer, tady mám jedno vlákno, které mi to tam dává, druhé vlákno, které mi vybírá pakety, a všechno funguje skvěle. Takhle to samozřejmě na úrovni toho kernelu nefunguje. A je třeba vzít v potaz, že v podstatě ta série funkcí, které se na sebe jakoby jedna z druhé spustí už při tom vstupním software queue, které se vyvolá právě z inicializace toho ring bufferu,
musí zajistit všechny ty operace, to znamená jak tu operaci NQ, tak DQ v podstatě v rámci toho jednoho threadu. To samozřejmě v praxi nestačí, protože ten plánovač paketu může být v situaci, kdy sice vloží ten paket do klobouku, ale z nějakého důvodu třeba v tom algoritmu vychází, že ten paket má být odeslán až trošku později, nebo ty pakety mají být z toho klobouku odbaveny až trošku později za nějaký čas. Z toho důvodu ten plánovač má možnost si nastavit takzvaný scheduler, kdy si nastaví určitý čas a řekne, hele, za určitý čas se znova probuď a tentokrát už přes software kve jiné, TXové, se vyvolá operace, která způsobí opětovné volání té operace DQ na tom plánovači. Jak v praxi s tím plánovačem pracujete, a to už je věc, kterou jako budete znát jako poměrně dobře z Linuxového prostředí, celá rodina příkazu kolem TC a spol. V Linuxu je tahle věc implementována pod názvem QDIS, budete znát QDisciplín, neboli jak bychom to nazvali, frontové disciplíny, asi takhle bychom to mohli česky pojmenovat. Úplně ta nejzákladnější disciplína je úplně stupidní FIFO, to znamená, tak jak mě ty pakety přilezly do klobouku, tak já je postupně jeden za druhým vytahuju, nebo můžu mít o něco sofistikovanější disciplínu, kdy já vkládám pakety do klobouku, ale zohledňuji například priority na těch paketech, které jsou v položkách TOS, to znamená zohledňuje nějakým způsobem DSCPčka, či nějaké jiné sofistikovanější disciplíny, které mi rozdělí třeba ty jednotlivé flow do samostatných kategorií a zajišťují mi, aby mi jedno flow nedokázalo jaksi vybydlet zbývající další. Jsou tam samozřejmě i mnohem sofistikovanější disciplíny, jako je třeba HTB, pokud jste z operátorského světa, často se používá pro shapeování, kde já si můžu organizovat ten trafik do nějaké stromové struktury a v rámci těch jednotlivých uzlů si třeba nastavit nějaké mezní rychlosti, které na tom trafiku jsem ochoten provozovat. Další parametry, jak já dokážu toho kouzelníka neboli ten plánovač ovlivnit, jsou například prostřednictvím sysctl, jak jsme si ukázali, to zpracování těch paketů, ta operace NQ a DQ se v podstatě děje v jednom vlákně. A právě tady prostřednictvím trošku nelogicky pojmenovaného parametru váha, já můžu říct, kolik těch paketů v rámci jednoho vlákna, v rámci jednoho toho kroku, já můžu navíc vytáhnout z toho klobouku. Jo? To znamená, můžu mít historicky nastřádanou třeba jako 50 paketů ještě v tom klobouku, přijde mi nový paket a já současně odbavím všech těch dalších 50. No a pak jsou tam jako parametry, které jsou závislé na té konkrétní disciplíně toho plánovače. V podstatě všechny disciplíny v tom plánovači, takřka bez výjimky si troufám říct, najdete tam minimálně parametr limit, který říká v podstatě velikost toho klobouku, kolik já tam můžu paketu maximálně nastřádat. A pak, když je ten klobouk plný, tak já ten paket jednoduše zahodím. Samozřejmě těch parametrů je mnohem víc v závislosti od té jednotlivé disciplíny. Takže v podstatě to bylo krásně jednoduchý, přehledný, celkem logický, žádná jakoby strašná věda. Trošku komplikovaný to začne být, když začneme provozovat více kórový systém, co už jsou dneska všechny systémy takřka bez výjimky. Reálně je to implementováno tak, že přímo síťová karta je natolik inteligentní, že nám už ty jednotlivé pakety rozhodí do samostatných front a my ty jednotlivé fronty v tom Linuxovém systému máme inteligentně nastavené tak, že si zařídíme, aby každou tu frontu obsluhovalo právě jedno jádro. Tím pádem se dostáváme do paralelizace a my jsme schopni paralelně zpracovat více běhu těch paketů vedle sebe a samozřejmě časově nám to tím pádem nesedí, protože ty pakety se zpracovávají v různou rychlosti a potkává se to různě podle toho, jak nám to ta síťová karta rozhazuje. Jenže celý ten řetězec funguje v celku dobře a v celku dobře se dá paralyzovat tak, aby tam nevznikávaly nějaká místa, kde musíme čekat na synchronizaci, právě až na ten zmíněný plánovač paketu. V okamžiku, kdy několik vláken vstoupí do toho plánovače paketu, tak najednou se z toho plánovače paketu stane de facto jednovláknový systém, jednoprocesorový systém a ten plánovač paketu z celkem logických důvodů zpracovává
všechny ty pakety tak, jak přijdou jeden za druhým, ale v rámci jednoho časového úseku. To znamená, reálně si to můžeme představit takhle nějak, kdy tady máme několik procesorů, kteří tady mají jeden buffer, jeden klobouk, jednu frontu v podobě té díry a vidíme, že tu operaci dequeue je evidentně schopen provádět pouze jenom jeden ten procesor. Pokud byste to hledali přímo ve zdrojácích Linuxového jádra, tak si můžete se podívat přímo do souboru netcore.devc, kde krásně vidíte, jakým způsobem to tam probíhá. To znamená, na začátku, jak je ta složena závorka, vstoupíme do operace spinlock, tím zamkneme v podstatě celý systém, vytvoříme z něho jednovláknový, provedeme celou tu sekvenci toho plánovače paketů a na konci to celé odemčeme. Jo, takže tímhle v podstatě tahle pasáž je de facto v celém tom Linuxu jednovláknová. Pokud bychom se podívali na ten kód, tak ten začátek je celkem nezajímavý, řeší nějaké speciální části a to stěžejní se děje tady v téhle části. To znamená, my tady uděláme enqueue, zafrontujeme ten paket, spustíme ten plánovač a tady končíme s plánovačem a zase pokračujeme ve zpracování paketu dál. Samozřejmě, kdo nad tím trošku přemýšlí, tak ho napadne, no tak jaký je problém, když máme takhle více procesorový systém, paralelní, no tak tam těch plánovačů uděláme vedle sebe několik, že jo, teď je to jenom jako taková programátorská záležitost. A skutečně v tom Linuxu to nějakým způsobem dokážete udělat. Existuje speciální QDIST, který se jmenuje MQ, který není opravdový QDIST, ale je to jakási virtuální instance, která vám v tom systému udělá přesně tady tohle. To znamená, ti jednotliví kouzelníci, ty jednotlivé plánovače, potom zavěšené na tom MQ, pracují zcela samostatně, autonomně a tím pádem tam nedochází k tomu, že by musel být ten proces nějakým způsobem zamčen. Jenže problém je v tom, že tohle nemůžete udělat vždycky. V okamžiku, kdy vy máte třeba rozdělený ten provoz třeba tím HTBčkem do nějakých skupin, že? Tak samozřejmě ti kouzelníci mezi sebou nevidí, kolik toho pásma už odbavil druhý, třetí či čtvrtý kouzelník, takže v tomhle případě vy tenhle fígl použít nemůžete, protože vám to pak bude blbě počítat. Že? Vy nevíte úplně dopředu, jakým klíčem ta síťová karta bude rozhazovat ten provoz a dostáváte se do téhle situace. Abychom si ukázali, že ten problém není jen tak jakoby virtuální, tak si to můžeme ukázat na nějakých číslech. Vezmeme si nějakou sestavu, která není jakoby, je to normální rozumná serverová sestava s 3 GHz procesorem 48 jader. A pokud si vzpomenete třeba na minulou přednášku, tak jsme si ukázali, že víceméně na tomhle hardwareu my jsme schopni nějakými konvenčními prostředky bez nějakých větších složitostí ufiltrovat řádově 30-40 milionů paketů za vteřinu. Samozřejmě, když už to protáhneme celým tím systémem, tak se dostáváme na nějakou propustnost 14 milionů paketů za vteřinu, což když to přepočítáme na nějaký performance na nějakých středně velkých paketech, tak tomuhle se řádově budeme blížit nějakým 100 gigabitům. Jo, bylo by to plných 10 gigabitů na nejkratších možných paketech na desítkovém interfejsu. Ale v okamžiku, kdy my tam použijeme nějaký plánovač, nějaký QDIST, který nám právě udělá ten zámek, tak my se srazíme na jednou ten výkon v zásadě o jeden řád. A je to velká škoda, protože v podstatě plýtváme tím výkonem toho systému. Co je ještě větší problém, že my to v podstatě rozumně v tom systému nějak nedokážeme poznat. Pokud si spustíme nějaký NTOP nebo TOP, teda HTOP nebo TOP, který by nám ukázal vytížení jednotlivých procesorů, tak my víme, že z hlediska performance přes ten systém absolutně víc nejsme schopni protlačit, než řekněme těch 2,5 milionu paketů za vteřinu, ale když se na to podíváte, zjistíte, že všechny procesory se flákají. Takže dumáte nad tím, kde je problém, kdo nám žere ten výkon. Když si potom spustíte profilaci například přes perftop a podíváte se, jak jednotlivé kernelové funkce jsou vytíženy, tak uvidíte poměrně zásadní věc, že nějaký native queue spinlock, což je přesně ten zámek, který nám visí v plánovači paketu, visí na 90%. Jo, to znamená, že ten systém je v podstatě
plýtvá svůj čas čistě na to jenom, aby čekal v tom zámku, v té kritické sekci. Co ještě horší, to, že vy jste v tom stavu, nedokážete rozumně poznat podle performance toho procesoru a jediný indikátor, kde vy to jakž tak třeba dokážete poznat, je, že třeba ten systém už je natolik zatížený, že na vstupu ty pakety začne dropovat. Jenže tady je zase další problém, záleží na tom, jak se ten konkrétní tvůrce driveru síťové karty vyspal a jakým způsobem se rozhodl naprogramovat nějaké čítače, které vás informují o tom, že se pakety dropují. Takže v případě Mellanox karet to dokážete vytáhnout přes nějaký příkaz ETH tool. V případě jiného driveru se tuhle informaci ani nedozvíte, protože tuhle statistiku ani ten driver nezbírá. Jiný driver to zase umí prokopírovat ty čítače do parametru dropped na úrovni té vlastní síťové karty, takže vy jste to potom schopni třeba vytáhnout přes nějaké SNMP nebo před nějakým jiným standardním způsobem, jak si vytahujete čítače na interfejsech. Takže to je velice nepříjemná záležitost. Kdo to ale jako bezpečně pozná, pokud ten systém používáte jako router, jsou vaši zákazníci, a to tak, že v okamžiku, kdy ten systém je tímto způsobem zatížen, obrovským způsobem pro toho zákazníka narostou latence a pokud ten router se používá v režimu shapeovacího zařízení, to znamená stanovuje strop nějakého přiděleného pásma, který vy máte pro toho zákazníka, tak vy můžete zkoumat, jak chcete, linky jsou volné, systém je nezatížený a ten zákazník není schopen dosáhnout třeba těch kýžených 100 megabitů, které jste mu ve smlouvě naslibovali. A děje se to takhle pouze třeba v těch večerních hodinách, kdy ten systém je na hranici svých možností a je tímto způsobem zatížen. No a jak na tom je třeba platforma Mikrotiku, že, která je v podstatě postavená přímo nad Linuxem a vychází z těch Linuxových věcí, no velmi podobně. Jo? Když tam necháte pouze tu nejjednodušší variantu, to znamená nezařazujete tam žádný queries a tak dále, tak se dostanete na nějaký performance 8,1 milionu paketů, je to nějaké CCR-ko teďkom novější, tuším, že čtyřjádrové s nejnovějším router OS. Co je zajímavé, že ten Mikrotik třeba pro tu queries SFQ, to má nějakým způsobem optimalizované, a je schopen v podstatě dosáhnout té propustnosti, jako když tam žádná QDIST není. Ale v okamžiku, kdy použijete cokoliv dalšího, tak jste zase jako v zásadě o ten jeden řád z performance níž. Co je ovšem zajímavé, že jo, tak pro shaping se často používá komponenta Q3 nebo Simple Q. Q3 má jako větší možnosti, protože vám umožňuje ten trafik seřazovat do nějaké hierarchie a tak dále. Simple Q je nějaká zjednodušená varianta tady tohle. I zde vidíme, že i ten Simple Q je mnohem optimálněji naimplementován oproti Q3, že, kde jsme v podstatě na výkonnostní de facto na dvojnásobný. Jo. I tak ty čísla jako nejsou špatný, jo, když to vezmete, že to je nějaký router za 15 000 korun. Teď je otázka, bude líp, že ten Linuxový kernel podléhá poměrně intenzivnímu vývoji a ty slabá místa jsou poměrně rychle odstraňována. A když se podíváme do historie, tak zrovna ten plánovač paketů se poprvé objevil v Linuxu 2.1.68 v roce 1997. Já jsem tuším tou dobou byl na střední škole tak ve druháku, tak právě plánovač paketu se objevil takhle v Linuxu. Je to doba, kdy vyšel procesor Pentium 2, o nějakých více procesorových systémech na nějakých domácích zařízeních nebo na jednodušších zařízeních si mohl nechat jenom někdo zdát. A pokud chtěl někdo například složitý dvouprocesorový systém, tak si tam ty procesory musel koupit dva, aby měl dva kóry v tom systému. A pokud se podíváme na ty struktury toho plánovače paketu z toho roku 1997, tak zjistíte, že oni se zase nějak úplně dramatickým způsobem nezměnili. Jo? Ten plánovač paketů je tam víceméně od toho roku 1997 bez nějakých úplně dramatických změn, což na druhou stranu nutno říct, když vezmeme, o jakých rychlostech jsme se bavili v roce 1997, o jakých rychlostech se bavíme dneska
a ten kód je jako velmi podobný, tak je to jako na druhou stranu nutno říct, že to je jakoby uctihodný výkon. A samozřejmě vývojaři kernelu jsou si vědomi toho, že tohle je jako hodně slabé místo. A už v roce 2015 byly nějaké první snahy, jak udělat ten plánovač paketu tak, aby byl lockless, to znamená, aby tam nebyla ten velký zámek, který nám v podstatě z toho systému udělá jednovláknový systém. Nicméně v roce 2019 se ukázalo, že ten plánovač paketu v současné době už je tak složitý a tak překombinovaný, že tam nelze odhalit všechny věci, které všechny situace, které tam jakýmsi způsobem můžou nastat. Takže byl návrh v podstatě na revertnutí té práce v tom Linuxovém kernelu. Nicméně neusnulo to na Vavřínech, stále ty práce nějakým způsobem pokračují, ale tady jsem z toho mailu vám vytáhnul skutečně, jakým způsobem v podstatě, jak je ta úloha složitá v tom, že se skoro už bavíme o nějakých jako dojmech, co si myslíme, kde by se co mohlo zablokovat a tak dále. Takže dle mého názoru v té současné implementaci plánovače paketů je naprosto nereálné, že by s tou výkonností byl schopen někdo něco udělat. A dle mého názoru, pokud, tak bude muset vzniknout v podstatě vedle zcela nová implementace plánovače paketu do Linuxu, která tohle bude řešit. Problém je, že tahle věc je zatím dle mého názoru v nedohlednu. Protože pro serverové systémy to celkem elegantně řeší ten MQ, který v podstatě vám neumožní zpracovávat ten trafik globálně jako celek, ale to zpravidla na serverovém systému nepotřebujete. Tam potřebujete ty pakety odeslat co nejrychleji někam pryč. Maximálně si je omarkujete nějakýma DSCPčkama a tu prioritizaci a všechny tyhle věci už necháte potom na té síťové infrastruktuře. To znamená, z hlediska pohledu serverů to není zas takový problém. Samozřejmě je to problém v okamžiku, kdy ten Linux je v pozici routeru, kde s tím musí pracovat trošku jinak. Nicméně, pokud se podíváme na naprostou většinu vývoje, kam směruje, že u těch velkých firm typu Red Hat, SUSE a tak dále, rozhodně to není pozicováno do toho, aby ten Linux byl v pozici routeru, ale čistě jde o serverové platformy, zajímavá je virtualizace a tak dále, ale ne to, aby se tenhle systém používal pro routing. Nicméně, stále je to nějakým způsobem použité, takže v zásadě, pokud bychom mohli vyvodit nějaká doporučení, pokud ten Linux používám jako serverový systém, v defaultu nechte tam to MQ, strašně si tím ušetříte práci. A pokud patříte do té kategorie správců, kteří mají pocit, že všechno tam jako explicitně nějak potřebují nastavit a všechno nějakým způsobem nakonfigurovat, protože pak to bude fungovat určitě blbě, tak tady skutečně platí dvojnásob, nechte to v tom defaultu. Dneska naprosto všechny distribuce mají ten MQ by default. Sice s tím trafikem nedokážete pracovat nějak sofistikovaně, ale v zásadě by to na tom serveru nemuselo vadit. To znamená hlavně to nějak nevylepšovat. Samozřejmě otázka hyperthreadingu je tady sporná, spíše záleží na té aplikaci, kterou na tom serveru provozujete, protože tam primárně potřebujete ten výkon pro tu konkrétní aplikaci. Pokud jste v situaci, že z toho serveru potřebujete řešit nějakým způsobem rate limiting spojení, ať už na počet paketů, bajtů, čehokoliv, vřele doporučuji zkusit vyvinout nějaké úsilí, jak tuhle chytristiku přesunout až do té aplikace nahoru. Jo. Protože v okamžiku, kdy to budete chtít řešit v tom plánovači paketu, nutně se nevyhnete tomu, že v podstatě ten výkon si zbytečně zkazíte tady tímhle s tím krokem. Samozřejmě na Linuxu, pokud chci jej používat jako router, tak opět doporučení, použiju to MQ, pokud můžu, jo. Ten Linux tam mám patrně v pozici routeru z nějakého důvodu a to nejspíš proto, že s tím trafikem potřebuju pracovat nějakým sofistikovanějším způsobem. Takže v tom případě se zamyslím nad tím, jaký pro tohle kupuju hardware. A rozhodně se vydám cestou, kdy si pořídím systém, který má menší počet kórů a vyšší taktovací frekvenci, než větší počet kórů a nižší taktovací frekvenci. Přesně kvůli tomu, abychom těch zámků tam měli co nejméně a aby o ten zámek soupeřil co nejmenší množství vláken. Vyhnu se ještě použitím VLAN interfejsů, které mají v implementaci Linuxu
tu nepříjemnou vlastnost, že jsou implementovány jako simple queue, to znamená, ze všech těch front se vám to sesype do jedné fronty, která se musí potom opětovně rozhazovat znovu. Opět je to jev, který se vám projeví primárně v režimu, kdy ten Linux máte jako router. Neprojeví se vám to v tom režimu, kdy ten Linux použijete jako server, protože tam jsou zase odvozeny ty výstupní fronty od kóru, na kterém běží ta příslušná aplikace. To znamená to rozhazování, to, že v LAN interface je implementované jako simple queue, v tomhle setupu nevadí. Jo, ale vadí velmi tady v tomhle setupu. No a pokud přeci jen používám mikrotiky, bereme, že to je nějaký Linux, zase přednostně použiju jenom hardwareovou frontu, která na těch mikrotikách je. Vyhnu se, pokud už chci dělat nějaký hierarchický shaping, použiju přednostně simple queue a vyhnu se použití Q3. Takže snad takto. Hlavně se to nesnažit vylepšit. Dobře, díky moc. Bohužel čas nám vypršel. Máme tady nějaké otázky? Já se nevím, že tam jsou tady nějaké otázky z publika? Nevidím, tak se podíváme. Anonymous, testovali jste offload HTB na Mellanox NIC? Ano, nějaké experimenty jsme s tím zkoušeli. Bohužel to HTBčko na těch Mellanoxkách je ještě takové jakoby hodně syrové a má ještě jednu velmi nepříjemnou vlastnost, zatímco vy v tom Linuxu na tom HTBčku jste schopni si pověsit například to SFQ nebo FQ Codel nebo nějakou jinou disciplínu, tak to v zásadě v té Mellanoxce nemáte. Jo, to znamená, nějaké experimenty s tou jsou, ale zatím je to takové z našeho pohledu hodně, hodně syrové. Ještě tady je otázka, ty další už teda musíme odložit, ale je nějaké jiné řešení než Linux, to znamená BSDčka třeba, jak funguje? Nemáme otestováno, nedokážu úplně říct, ale nečekal bych dramatické změny. VPV nedokážu říct, VoIP, jo, souhlas, s VoIPem v zásadě na to koukat, jakože to je server na Linuxu, jo. A neměl by tam být zásadnější problém v tomhle ohledu. Dobře, díky moc. Byla to určitě zajímavá přednáška. A poprosím potlesk pro Tomáše. Děkujeme.